No, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. No a my jsme tady opět s naším super týmem, aby jsme si dneska udělali další thajskou dobrotu. A to bude salát s hovězím masem, se svíčkovou. Že jo? Ano. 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 Takže říkej, co budeme dělat. Tak, Miloši. Tady je taková ta klasická thajská bylinka, jasně, koriandr, tu dáme za chviličku Emičce, já ti za chvilku řeknu, co s tím. V první řadě musíme připravit zase suroviny. Zeleninu, okurky, mrkev, rajčata, cibuli nakrájet, maso hovězí svíčkovou na plátky, pak rozpálíme olej, do oleje dáme na plátky nakrájený svíčkovou, osmažíme hrozně rychle, pak přidáme, a to je hodně důležité, přidáme omáčku rybí, kterou přidáme, potom šťávu z limetky a z citrónu, nebo jenom z citrónu a nebo jenom z limetky, já dávám oboj, takže okay, se to dá. Takhle osmažíme a ve chvíli, když to budeme celé to osmažené, přidáme zeleninu, zamícháme a můžeme servírovat. Takže jdeme na to. Jo. Takže ty budeš dělat co? Bylinky. Koriandr, bylinky. Ukážu jak. Potřebujeme, aby si nám to takhle pěkně uštípala. Na thajský salát s hovězí svíčkovou si připravte 200 gramů hovězí svíčkové, 2 lžíce rybí omáčky, šťáva z citrónu nebo z limetky, 2 lžíce cukru, dle chuti čerstvá chili paprička, 1 cibule, 1 mrkev, 1 rajče, asi půl okurky a 2 kousky jarní cibulky. Tak, super. A dávej tady na kraj toho. Takže ty se to budeš teďka jenom řídit, jo? No, všechno. Já asi to rozpálím vok, ne? Protože všechno vlastně, vy budete tady připravovat suroviny a já budu tady koukat na pán. Pokurku loupeme, neloupeme, že ne? Ne. No, já si půjčím vidličku. Vidličku? No, já mám takový trik. Dobře, vidličku. Tak, prosím. Jsi to viděl někdy? Ne. Vemeš vidličku, takhle uděláš takové zářezy, brouky do okurky. Ono je taková strašně levná paráda. Ano. Obvykle, když v kuchyni nemáš takový ten vyřezávací nůž, takovou škrabku, tak tohle to ti hezky pomůže k tomu, aby si měl tak pak takové ty ťuky, zoubečky. Jsme si to už ukazovali dávno, že jo, ale... No. Jo, skvělý. Jo? Mrkev by se měla taky nakrájet, ale ne takhle na plátky, ale na nudličky. Ale když tak můžeme i na tenky plátky. Na takzvaný žilien. Žilien, no. Tak, já tady pomaličku rozpálím. Rozpálím tu pánev. Cibuli potřebujeme nakrájet na nudle, že jo? Taky na nudle, no, taky. Nudle, budle. Teda svůj ne. Emičce tady dáme, potom... Stačí? No, ještě trošku, Emi, ještě trošku. Ono potom si to rozdělíme na víc porcí, víš, takže budeme potřebovat toho koriandru víc. No, a to je ten škaredej lístek, ten dej pryč, ten škaredej. Nechci skákat do řeči, musíme říct, že tamhle ten salát je specifický tím, že hlavní ingrediencí je cibule, hovězí maso a chili papričky. Chili papričky. Že jo? Přesně tak, chili papričky tady dávat nebudeme, protože pak budeme spolu jíst ten salát, když tak si pak dokořeníš papričkou, protože my s Emičkou moc to pálivý nemusíme. Ema vůbec, já lehce, ale ani někdy lehce ne. Takže potom, bychom to dokořenili pro tebe. Souhlasíš s tím? Určitě. Jinak ty chili papričky jsou dobré, když máte čerstvé chili papričky, nakrájené se šikma na takové menší plátky a dávají se tam prakticky až ke konci. Co je výborný u toho salátu, že vlastně dostáváte na talíři teplé maso s lehce orestovanou zeleninkou. Takže ten salát je opravdu v tomto směru jako velmi atraktivní. Svěží. Tam se prolínají svěže chutě. Tak, no. Přesně tak. Dobře, já si půjčím tady olej, protože už doufám, už by to mohlo zafungovat. Takže já mám z horka dělat něco jako žilien teda. Jestli můžu poprosit, no. Tak by to bylo dobrý. No a co když člověk doma nedokáže udělat aspoň takové žilien žodličky jako já? Tyhle bokem. Tak je potom dobré mít tu škrabku, která vypadá jako karblovací nůž. To víme asi všichni, co znamená. To je takový vlnky. Jo. Ale ona má takový vlnky, ale vlastně se na mrkev nebo okurky se tím krásně nakrájí na takové dlouhé nudličky. No. Dá se i použít karbovací nůž, no, ale ten s tím neudělám nudličky, že jo? Ten akorát udělám blbky. No. Tak, to už nám stačí, jo? Tak, to stačí. Stačí, musím odpočinout. Jo, určitě, tak frči. Tak, výborný. Tak, a my si teď nakrájíme tady, jestli můžu
jakoby pomoct, myslíš? To budeš krajete? Mám krajet? Ne, tak nemusím, ale potřebuju to maso. A už něco udělej taky, no. Že jo, taky jo. Bych mohl. Dobře, tak já si vezmu maso. Musím si to hledat. Tam. Jo. Tak. Teď si tady říkám, aby si hačli. Tady to si dám pryč. Ty si hačneš. Dobře. Masičko, já tady vezmu trošku jiný nůž. Není to zvláštní, že je to thajský recept a používáme tam rajčata? Není, není. Taky jsem na to koukal. Hmm. Taky jsem na to koukal, ale ty Thajci naši v restauraci mi řekli, že to je právě přesně to, co tam potřebuju. Jo, takže taky jsem koukal na to, že tam budou rajčata, ale asi to tak zvláštní není. Tak, teď nakrájíme tady svíčkovou na tenké plátky. Tak. Potřebuješ maso nějakým způsobem marinovat, nebo? Ne, vůbec ne, jenom tak, jak je. Uh-huh. Tak ani se nesolí. Můžeme třeba opepřit, ale ani se nepepří. Jako to pro nás Evropany si tu pepř tam můžeme dát, ale to maso se fakt nepepří, protože tam všechno zvládne osolení a opepření ta chili paprička. No tak ty nepepříš ani nečilíš, no, takže tak tím pádem tam něco... Se ochuzuju, já vím, no, mě to každý říká, ale já si to asi tak necítím, že jsem ochuzený o pálivé papričky. No a co se týká soli, tak to všechno zase zabezpečí ta rybí omáčka. Rybí omáčka. Pro ty, co nevidí, jak rybí omáčka vypadá, tak se prodává v různých láhvích, v takovém plastu, ve skle. No a když ochutnáte ze syrova, tak voní velice, nebo páchne velice zvláštně, ale věřte mi, že je to nevyhnutelná ingredience v thajské kuchyni. Ale Miloši, já myslím, že olej už máme rozpálený, tak pojďme na to. Doufíme. Tak dám tam to maso. Jo. Celé. A nemícháme. Počkáme chvilku, necháme zatáhnout. Mm-hmm. Ono je to velice důležité právě nechat pořádně olej až rozpálit do teploty, kde se z něj kouří. No, no. On to je trošku umění vychytat, aby se nepřepaloval, ale aby byl pořádně rozpálený. No. To je můj problém, no. Ten přece já nevím. No, to je... jako málo kdy dokážu odhadnout. Tak snad to už bude dobrý. No. Mm-hmm. Tak je to u vás, jo? Jo, jo. Tudle pěšám. Dělám čajík. Tak, voda. Řekni mi ještě, tenhle ten salát děláš doma často? Tenhle salát až tak často doma nedělám, musím se přiznat, ale když ho dělám, tak ho udělám jako trošku větší množství. Jasně. Když přijde nějaká návštěva. Je to celkem rychlý. Není potřeba nic nakládat nebo marinovat, prostě jenom nakrájím zeleninu, nakrájím maso, hodím na rozpálený olej a prakticky zamíchám s omáčkou. A je to. No. Tak, já bych to možná už takhle trošku médium, to je úplně skvělý, když je ta svíčková, že není úplně celá jako ona bude krásná, křehonká, jemňonká, že jo, takže... No. A ochutíme ještě, ochutíme zbytkem ingrediencí, takže... Přesně tak. Můžeme podle mě na to... Teď tam můžeme nalejt tu omáčku. Rybí, jo? Rybí omáčku. Nechám na tobě, ještě možná trošku, tak, stačí. Perfektní. Tak, teď tam dáme... Tvojí oblíbenou šťávu, jak z limety, tak i citronu. A citronu s obou dvou, přesně to tak. To bude kyselý, co? Možná nemáme lžičku. Cukr nasypeš jako šéf kuchař Božvě zhruba, že jo? Super, perfektní. No. Připomínáme opět, máme tady kombinaci kyselého, slaného a sladkého. Přesně. Takže dohromady to vytváří kouzelné aroma a chuť takových těch tropů, že jo? No, no. A ještě připomeneme, že ta rybí omáčka dokáže vlastně nahradit sůl, že vlastně opravdu osolí celou tu věc. Tak. Myslím si, že teď už tam můžeme dát zeleninku. No. Jak jste si všimli, cibuli nic nerestujeme. Teď už přichází akorát moment, kde se celý salát jenom zamíchá, že jo? Tak, přesně tak. A jako kdybych měl salátovou mísu, jako to dělají. Už můžeme vypnout. Promícháme, můžeme vypnout, přesně tak. Krásně promícháme. Krása. Tak, to je ono. A ono totiž to maso, když není úplně upečený, je lepší. No, takže nakonec jsme vyhráli. Jo. Já často používám místo bílé cibule červenou cibuli.
No. Jak kvůli barvě, tak možná i kvůli chuti, že je jemnější, no, ale myslím si, že kombinace i téhle cibule je skvělá. Co koriandr, můžeme dát už teď? Koriandr bych dal, až bychom začali servírovat. Dobře. Takže já vezmu talíř. Tak, Emičko, pojď za náma. Ano, jdu. Tak, tady stoupni. Jsem ti říkal, že máš neskutečně poslušnou holku. Jo? No jo. Děkuji. Tak, my na ten salát potom můžeme ještě nahoru. Nahoru, i když tam nepatří třeba jako podle receptury i ty kličky. Sojové kličky. To máme nějaký? Máme, ještě tady jsem nechal. Tak. Který, takže si můžeme na takhle. Tak proč ne, že jo? Dá se tam nahoru dát samozřejmě i citron, aby to mělo nějakou tu svoji chuť. Dneska vaří dátové, takže můžeme klidně, že jo? Můžeme dát plátě citronu. Ježišmarja, to má nějakou tu pínuš. Ty máš tu pínuš? No vypadá to. Tak, to tři odkrájeme, tak, dáme sem. Teď tady, co nám nachystala Emička. Jo, dělej obličej. Obličej. Z čeho? Z citronu to dělat nebudeme. Tak. A ještě jednou si zopakujeme ingredience. Hovězí svíčková, rybí omáčka, šťáva z citronu nebo z limetky, cukr, chili dle chuti, cibule, mrkev, rajče, okurka a jarní cibulka. Emičko, ochutnáš? Ne, ochutnejte to vy. Ani rajčátko? Ne, ochutnejte to vy. Jo. Savadíka, experto. Experto. Tak jo, naschledanou. Přejeme dobrou chuť. Naschledanou.